komu jsem se potom tak dali jeho kamarádi. Tito! Máte na to? Aby se repetice v první sloce zpívalo Pomiluju, nechám stát a v repetici Pomiluju, nechám tak, aby jsme se neměli bordel. Tak to a nikdo neví, o co jde. Co se neví za rok, to zanikne v domů. Pátek má pořad ve 14 hodin a druhý je Štěpán, kterého vyjednám karabína. Druhý je Štěpán Jaroslav Kolečkář z Malenovic. Povstaňme a budu to být. Dobře, dobře, ahoj. Děkuji, tak ať nás nebeský hvíží, jak se tady krásně bavíme.
No a nyní následuje tradiční, jaksi závěrečný projev čestného starosti Kusty Knota, který nám skutečně vládl velice obětavě a dobře zúčastnil se všech jednání přípravného výboru, což se v minulých letech tak běžných nebylo. Takže Kusto, máš poslední slovo. Máš tu svůru, že na rozdíl od Miloše, Milouše Zemana, můžeš kandidovat. Kamarádi Štěpáni, já vás zdravím v dnešní významný den, protože se scházíme dneska po 35. Byl to rok velice dobrý. Na výborech jsme řešili všelijaké různé věci, ale vždycky to bylo velice věcné, velice vstřícné, velice obětavé. Chybí nám jenom jedno. Chybí nám do výboru mladí. Protože když se na ten výbor podíváte, tak ten výbor, anebo aj my všichni tady, tak když bychom to jaksi zhodnotili, jaký je tady věkový průměr, tak už je veliký. Proto já z tohoto místa odstupujícího starosty vyzývám mladé, vyzývám takové, kteří dneska jsou tady, jsou zblízka a mohli by se zapojit, tak aby to naše zasedání mohlo pokračovat a aby vnesli tu mladou krev do našeho zasedání. No a na závěr mého působení je vždycky takovou nějakou tradicí, že předáváme cenu popo. Já jsem jako starosta rozhodl, že dnešní cenu dostane zasloužilý náš člen, zakladatel našeho popa, ten, který řídí naše schůze, Mirek Štěpán, Mirek Potika. Vyzývám vás, abyste potkali a abyste mi zatleskali. A to má takovou zvláštní flašku, která ta poslední na léte, tak je roční 1996. No, a co říct ještě na závěr? Já bych vám všichni přál, aby jsme to i další léta strávili ve zdraví, aby jsme se vzájemně na sebe usmívali a nově zvolenému starostovi přeju, aby vykročil do další pětiletky tou správnou nohou, ale také aj tou správnou notou. Děkuju vám. Přátelé, jsem dojat. Nyní bych měl poděkovat, tak jak při těch Oskarech a Lvech a jiných příležitostech se děkuje a tak dále, ale já to vynechám, ale jenom bych chtěl upozornit na jednu věc. Našemu odcházejícímu starostovi někdo dal do koštovky 15 korun. Přísahám, že jsem to já nebyl, jako úplatek, to prostě... To jsou dolary. Ne, kdyby to byly aspoň eura nebo dolary, ale je to skutečně 15 korun, ještě, jo, jsou ještě vlhké, je to ryňák jenom. Přísahám, že já jsem to nebyl a pokud někdo tím chtěl dosáhnout postu starosty čestného,
Tak za 15 korun to je málo. Začátky možné. Tak. Takže dalším bodem je volba nového čestného starosty. Na našich zasedáních výboru se to bedlivě projednávalo. No a došli jsme nakonec k závěru, že nám bude po celý rok vládnout, pokud to teda schválíte, František Holmes Ilík, kterého známe. Ale abychom teda učinili, jak si tomu zadost, tak prosím, kdo je pro, aby Fanoš Holmes nám vládl po celý rok? Náhrad! 15 korun mu dáme do míru. Tomu vrátíme. Babušku, což po celé? 600 tisíc. Na celu jsme předat Vysloňa. Jsem byl zvolený už. Už byl zvolený. Asi z Duka ještě. Trošku tak, jako. Co se dočkal? Dobré. No ale udělal si jedinou chybu, že jsi nevzal svoji koštovku, aby jsi mohl připít trošku poštěvku. Já mám větší pohárek. Tak prosím vás, jestli je někdo donese Fanošovi starostovi, že má větší, ten pohárek, než my máme tady. To nevadí, zatím ty no nemůžem. Starosta tady má šarci biskup. Mě to překvapilo. Pane starosta, ještě to bude těch druhých 15 korun. Říkal můj profesor matematiky, že sárnem, hlupnem a saláme se zasloužilýma. A to mě tak připomnělo i tady toto, že mě to ani nikdy nenapadlo, že bych já mohl být starostou. I když jsou tady od 83. roku, když jsme tady byli pozvaní s naším klarinetákem Miru Horsákem a byli jsme jenom v takovém tom úzkém kruhu, kde jsme chodili po těch, já nevím, bratří Lužů a na Sokolovně a nás bylo pár. No ale tím, že vlastně jsem sem došel, nebo byl jsem pozvaný a nakonec jsem skončil na tomto postě, naštěstí jednoročním, tak vlastně děkuji Burčákom, protože kdo by si mě jinak všiml. Takže Burčáci, když jich vzpomenu jako moju základnu, tak letos, pokud nevíte, tak jsme oslavili 50 roků. My jsme muzika, která je výjimná všelijakýma jinýma takovýma výbrkama, ale především to, že my jsme muzika, která oslavila jubileum a my jsme tam čtyři zakladatelé a další dva Benjaminci hrajou jenom 25 roků. Což se nejde, a když nám vám pozdraví dál, tak než nám museli vypadnout z ruky, tak snad budeme hrávat dál. Takže za to děkuji Burčákům, protože jinak bych tady nestál. Jinak ode mě projekt nečekajte takového rázu, tady měl krásný projekt 88. doktor Ledňa Sužil, anebo třeba Juraj Lý, tady měl krásnou řeč, nevím, jestli se dobře zaregistrovali. Já jsem měl také představu o popu, o tom, že to bude takový
uvozovka exkluzivní klub, že to nebude taková masa, že tady budeme put jakési pikle, aby ten folklor nebo folklorismus se ubíral tím lepším směrem. No ale nakonec toho vznikla taková partia, jak říkají mladí dneska, jdu pařit. Takže děkuju za důvěru a když tady dělal starostu Laďa Frýdl, tak končil svoji funkci s tím, že říká, za mého starostování nikdo nemůže. Tak to si přejme. Děkujeme Fandíkovi za jeho krásné přání, až to si asi přejeme všichni a kež by se to splnilo. Já bych ještě využil této chvilky a chtěl bych poděkovat svému nadřízenému Lubošovi Málkovi, který po celý rok pracoval tak usilovně, že jsme nestačili ty jeho zápisy ani číst. Ale to teď nemyslím jako, že bych to chtěl zhazovat, naopak. To je prostě, co Luboš pro ten klub dělá, to je neskutečné. A když nic jiného, tak prosím, dej mu těch 15 korun. Podívat, když se máme Luboši. Ale ty zase byli v té Rulandě, takže ty jsou vzácní. Nějaký bezesrandy, Lubo, velké díky, až i v době, kdy třeba měl nějaké zdravotní problémy, tak makal jak šroubek a dobře, že bude to dlouhý, pomakal, takže nám asi byl klub Štěpánů, možná ani nebyl. Miro? Ano. Já bych jenom k tomu řekl, že pokud se toho nebudou zúčastňovat mladí, už dneska je vidět, že nás je míň, že ten klub Štěpánů se rozsype. Protože my na tom výboru to nám chodí jako obětaví členové, co Joška Pešák z Olomouce a místní kluci, já jich volám třeba z Olšavy, nikdo nepřijde. My máme, sice je tam, teď naskočil dobře vaši Vacula, Zdenek Zlámali, ale bez těch mladých budeme tu ještě 1, 2, 3 roky a skončíme tady. To se samo nepovede, že víte, že chodíme všelijak a dýcháme všelijak, umíráme, čili musí ti mladí se zúčastňovat. Ty bys byl výborný člen výboru. To se k tomu chtěl říct, bez omlazení to nepůjde dál. A už dneska vidím, že bývá nás kolem 150, odhadem říkám 125. No, tak já bych to tak pesimisticky neviděl, ale fakt je, že tak, jak Gustav Knot říkal, jako že by do výboru, ale ono se nejedná jenom o výbor, tam to ještě zvládáme, ale když jsem se díval dneska, kdo pomáhal s roznášením a krájením tady toho pohoštění a tak dále, tak jako těch chlapců tam moc nebylo a ještě, že máme bývalého ředitele Domu kultury Jardu Mikulíka, Zdenka Zlámalíka a pár dalších kamarádů a Tondu Veselku, ale to jsou staré pažby všechno. Takže jim poděkujeme a pokud bylo by příjemné, kdyby příští rok se přidali další, ale tím teď nekažme ten dnešní večer. Tak, já bych poprosil, jestli u toho stolu, nikoli přesednického, ale vzadu, jsou nějaké skleničky, které dáváme jako dárky,
A teď bychom udělali takovou tu malou slavnostní chvilku jubilantům. Nebude to tak, jak v minulosti, že jsme dávali od 60 a tak dále, jelikož se naše řady rozrostly a už by nás to zrujnovalo, takže letos připomeneme. No a taky to, že vlastně neumíráme, letos jenom dva lidi, takže si můžeme dovolit až o těch 70. A já bych poprosil, aby pokud možno rychle jubilanti nastoupili a dostanou jako suvenírek naši koštovku. Mně by se zrovna hodila, pak všechno jsem donesl, akorát koštovku ne, tak jsem si musel za 50 korun koupit, čehož nelituju. Takže, Jarda, budeš? Je tady, ano. Láďa rozkočil, ten se omlouvá, až dneska hraje do naha, teda nejenom on. Ano. Jaroslav Hendry z Opavy je tady. No já to nebudu. Miloš Hrdý, ten tady je. Hendrychovi převezme tady ze domu. Ano, jo. Franta Klapačka. Děkuji. Všechny stejně. Rostislav Králík z Brna. Juraj Toš. Pohárek je který, tento? Ivan Marči, zakládající člen, Bráku, pojď, Jura Potyka. A další Jiří Slávek. Já jsem jiný doma jenom mluven. Tak je, omluven.